Dámy a pánové, vítám vás u třetí epizody z Captain of Industry. Máme hotové skoro všechny výzkumy, co jsme měli ve frontě. Vidíte, že tady vlastně tahle první část před výzkumem žlutých konstrukčních částí, no, včetně tady ještě rampy, která je na stejné úrovni. Tak máme hotovo. Já, abych na to nezapomněl, tak jsem si tady ty budovy už některé předplánoval. A dneska, čemu bych se chtěl hlavně věnovat, tak začít teda tady, v téhle oblasti budovat nějaký základ už té fabriky, která už by tam snad měla vydržet až do konce téhleté série. No, z nových budov, co máme, tak tady máme výrobu gumy, kterou jsme měli pravděpodobně asi ještě už i předtím, ale neměl jsem ji sem danou. Takže já co udělám, tak vlastně ji tady napojím, protože ona potřebuje jako vstup diesel a jako výstup odpadní vodu. No, takže já bych to mohl udělat takhle, ale tím bych si tady totálně zablokoval přístup pro naše nákladňáky tady k té, řekněme, rafinérii. Takže si ukážeme, jak se dají trošku upravovat trubky a posléze stejně i pásy a ty ostatní věci. Co teda tady jde? Tak krom toho, že můžete stavět, řekněme, v jedné úrovni, jo, to je nějaká jako height 0, tak jedna věc je, že když chcete něco někam napojit a chcete to mít jako opačně, ne takhle jako dolů a pak doprava, ale chcete to mít takhle, tak stačí podržet control. Pokud chcete stavět rovnou trubku, tak stačí podržet shift a ona nebude nikam zahýbat, jo, můžete jako na jednu, na druhou stranu a takhle. A hlavně co můžete, tak klávesama E a Q tu trubku dávat o level výš, až do výšky 3, případně o level níž. Co se týče nákladňáků, tak ty se dokáží vlézt, pokud ta výška je 2 nebo vyšší, nebo 3. Co se týče bagrů a harvestrů a těchto věcí, tak ty to neumí, takže na to dávejte bacha. Jo, to, že když si tady teď natáhnu takhle tu trubku v té výšce 2 a někam se mi zase svedu dolů, tak tady nákladňák projede v pohodě, ale například kdybych tady měl depo, tak bagr se tam nedostane. Co je taky dobrý, tak nemusíte řešit nějaké speciální konektory v momentě, kdy prostě vezmete trubku a cvaknete ji na nějakou jinou trubku, tak se vám tam automaticky udělá takováhle, řekněme, rozbočka. Jediný co, tak teď, kdyby od tady ma tekla, řekněme, ta odpadní voda, tak ona se tady zasekne, protože ta odbočka není postavena. Můžete vidět, že on to nechce žádný materiály, takže jediný co, když si takhle třeba plánujete nějakou věc, kterou třeba ještě nechcete stavět, nezapomeňte si postavit ty odbočky, aby to potrubí, které vám předtím fungovalo, tak vám fungovalo dál. Takže tohle je výrobna gumy, vidíte, diesel plus uhlí dělá gumu a odpad. Odpad půjde do moře, diesel půjde tady z fabriky, uhlí dovezeme, no a gumu budeme odvážet pak pryč. Druhou věcí co, tak jsem tady postavil maják. Já ho nechám postavit, ukážeme si hned, co dělá, jak bude postavený. Potom, když jsem mluvil o tom, že některé ty vozidla neumí jezdit pod zvýšenýma trubkama nebo pásama, tak jsou tady tyhle ty nájezdy. Je tady jako malej, střední, velkej. Jo. Liší se tím samozřejmě, jak je dlouhej, taky tím, kolik má pod sebou místa. Ten malej tady má, řekněme, 3 políčka, takže tam protáhnete třeba 3 trubky. Ten střední má 2x3 políčka, takže protáhnete 6 trubek. A ten velkej, krom toho, že tady má 3 a 3, tak tady má 4, ale vlezou se tam ve 2 patrech. Takže tady protáhnete 8 plus 6, no to je nějakých 14 pásů nebo trubek, protáhnete pod tímhletím velkým. Zároveň co, tak já to používám na to, abych si definoval, že prostě tady tahle šířka, tady chci mít prostě cestu, kde budou jezdit auta. Zároveň tady potom jsou ty markety, takže oni snad si ho nezastavím, že by se takhle otočili a tady dovezli nějaký ty věci. Maximálně to vyřeším pak tak, že k těm marketům přitáhnu nějaký pásy a budu to lifrovat třeba přímo s farem, to se taky dá. No, máme tady hotový teda ten maják. Ten funguje tak,
že za prvé bere jednu unity měsíčně, takže tady nám to kleslo, potřebuje 20 kW energie, o to tady máme generátor a jednoho člověka, a jednou za čas, tady můžeme to vidět, že to je během 3 měsíců, nám přijdou nějací uprchlíci. Samozřejmě bychom ty uprchlíky mohli ubytovat, protože my nechceme mít bezdomovce, jsou pak nespokojení, tak si tady postavíme nějaké další ubytování. Jo, vidíte, že už máme 3. Ono to není až zas tak levný, stojí to nějakých 60 konstrukčních dílů, ale poskytne to tohle konkrétně místo pro 70 lidí. Jo, je pravda, že máme tady 100 lidí ze 140, ono jich přijde 16, ale do budoucna těch lidí budeme mít víc, takže je lepší být připraven než překvapen. No. Zároveň tady máme tu naši výrobu cihel. Tady jsem si postavil 2 skladiště, do jedných jsem si nechal naskladnit cihly, které jsem bral samozřejmě z té radiostanice. A tady jsem si postavil skladiště, kde jsem řekl, že mají skladovat dřevo. Jak vidíte, je to všechno plný, ta spotřeba není taková. Zároveň co tak, tady jsem si dal jenom jako připomínku. Jo, tady nechci mít, ale tady je to ložisko vody. Takže potom tady někdo budeme mít pumpy, které budou čerpat tuhletu podzemní vodu. A zároveň co, tak no, prozatím jediná možnost, jak pro nás získávat vodu, je tenhle ten Rainwater Harvester, čili takováhle velká budova. Jo, vidíte to modrý nahoře, aspoň na tom náhledu. To jsou nějaký plachty natáhlý. Jak prší, tak to samozřejmě sbírá tu vodu. Má to nějakou menší nádrž, takže tohle bychom mohli používat pro sběr vody, dokud nemáme pumpy. Většina těch ložisek, co tady je, tak jsou neobnovitelný, včetně teda stromů. Ale co se týče té podzemní vody, tak ono, když prší, tak to ložisko se doplňuje. Takže pokud máte dostatečně nízký počet pump, respektive z těch pump berete dostatečně málo vody, tak to ložisko vody se stíhá doplňovat. Mně to vycházelo většinou tak, že když jeli 3 pumpy naplno, takže se to většinou stíhalo ještě jako doplňovat tím deštěm tak nějak. Když bychom potřebovali víc pump, tak pak tady je hned další ložisko, takže potom jenom trubkou si to natáhneme, ale to zatím nemusíme řešit. No, co se týče majáku, tak během chvíle by nám měli přijít nějakcí lidi. Tak, tady vidíte, já si ten maják pauznu, chtěl jsem to jenom ukázat, já ho moc nepoužívám. Že máme New Refugees, přišlo 16 lidí, a co je teda velký bonus, takže oni sebou přinesou nějaké věci. Jo, přinesli nějakou měď, gumu, nějaký iron scrapy a nějaký diesel. Takže takhle do začátku, pokud máte třeba trošku problémy ještě s těžbou a ještě úplně neprodukujete třeba tolik věcí a máte někde nějaký nedostatek, tak je možný, že vám právě ti jako nějací uprchlíci přinesou nějaký věci, které by se vám mohly hodit. No, zároveň, co jsme taky vyzkoumali, je oprava tady naší loděnice, našeho přístavu. Takže já tady nakliknu, že ho chci opravit. Bude to trvat, řekněme, chvilku, jo. Ono musí tam navést těch 75 dílů, což bude chvilku trvat, protože já, jak jsem rozházel ty auta, tak mám volné jenom 2. Takže bychom měli vidět, že tady by nám mělo vyběhnout, že místo stable budou busy, případně very busy. No, tak poznáte, že prostě úplně nestíhají, což 2 auta jsou samozřejmě málo, chtělo bych to třeba 10, pak by to měli stíhat v pohodě. No, tak už vidíte, že to skočilo na busy a už prostě tady čekají, protože když si dáte tady analýzu, tak tady vidíte, můžete si nastavit různé časové období, tak za poslední 3 měsíce, kolik různých jobů, kolik různých, řekněme, akcí museli udělat. Samozřejmě, když si z toho vyškrkneme mining a refueling, jo, tak vidíte, že za poslední 3 měsíce 4x jeli s nějakýma stavebníma součástkama, jednou jeli s odpadem, 2x jeli s bramborama, jednou jeli tady s nějakýma cihlama, jednou se dřevem, jednou se železem. Jo, potom samozřejmě, když si zobrazíte třeba jenom těžební traky, tak tady vidíte, že jeden přivezl 20 železa, případně refueling, ty ještě nemáme. Tak, máme přístav opravený, vidíte, že se trošku jako změnil, co se týče grafiky, jsou tady nějaký ty jeřáby a tak dál. Zároveň co, tak my můžeme teď dát opravovat loď. Vidíte, že to bude chtít 124 železa, takže zase musíme chvilku počkat. Tady není tam možnost použít unity,
abychom si to železo tam teleportovali. Tohle opravdu musí přivést nákladňáky. No a vzhledem k tomu, že budeme posílat loď někam pryč, tak ono může se stát, že se nám na té cestě poškodí. Ještě nebudu říkat, jakým způsobem, ale může se to stát. Takže pokud byste chtěli, abyste to nemuseli furt hlídat, jestli kolik ta loď má, jestli je poškozená, není, tak tady se dá zapnout automatické opravování. Jenom ono v těch jako pozdějších fázích hry je to takový, že ono ta loď, jako ta oprava stojí poměrně hodně materiálů a takových jako už třeba dražších materiálů. Takže já jsem zvyklý ten autorepair nemít zaplý. Ale pokud nemáte s materiálama problém, že přijede loď a potřebuje třeba, nevím, 400 oceli na opravu, tak si ho samozřejmě můžete zapnout. No, takže počkáme, než se loď opraví. Někam ji pak pošleme, aspoň si to ukážeme. Mezitím aspoň, co je výhoda, tak já tím spotřebávám suroviny. Takže aspoň trošku tady odebírám z tohohle. Zároveň tadyhle těží, respektive teď netěží, protože tadyhle bagru došlo palivo. Takže on ne, že by se zastavil a volal pomož, ale on se jede dotankovat právě, pokud má nějakou čerpací stanici, případně nějaký sklad, ze kterého si může odebírat diesel. Takže on jede sem. Nebo možná spíš sem. Tak, loď máme opravenou, vždycky vám to tady hodí i notifikaci. Zároveň nám to tady říká i něco o té jako exploraci. Takže máme loď. Co teda loď potřebuje, tak je posádka. Jo? Aktuálně je to 15 lidí. Takže sem vlastně vidíte, že máme 29 pracovníků volných. Když tam dáme těch 15 posádků, tak máme už jenom 14 volných. Zároveň co, tak tady v přístavu, krom toho, že tady máme furt to cargo, tak se nám tady otevřela možnost něco jako ship designer. Zatím tady nemáme nic, samozřejmě ta loď má nějaký motory, ta loď má nějaký můstek, ale potom v rámci výzkumu si odemčeme zbraně a nějaký jako armor, jako pancéřování, případně nějakou rozšířenou palivovou nádrž. Zároveň co, tak tady vidíme nějaké statistiky té lodi, jo, kolik má životů, kolik má posádku, kolik má palivovou nádrž, jaký dělá poškození, vzhledem k tomu, že nemáme zbraně, tak nedělá žádný, jo, jaký má případně dosah radaru a tak dál. Tak, zároveň se nám tady otevřela ta konstrukce dvojka, takže nebudeme moc zdržovat. Já si tady postavím asi to manuální zatím a zatím jenom takhle jako hloupě možná. Dobře, to bylo úplně hloupě, protože jsem se tam úplně netrefil. Já jsem to postavit takhle. A tady budeme vyrábět konstrukční části level 2, které se vyrábějí z těch prvních konstrukčních částí a elektroniky. Vzhledem to, že elektroniku nikde nevyrábíme, teda myslím, tady vyrábíme mechanické součástky, tak hold budeme spotřebovat tu, co máme tady v té komunikační stanici. A aspoň se jich zbavíme. Tady nemáme žádný. Pokud by mě součástky došly, tak oni jsou potřeba na maintenance, takže tam trošku na to bude muset dávat pozor. Jo, mimochodem vidíte, že z toho skladu, kde mám ty konstrukční součástky tady, já jich vyrábím 6 za měsíc, tak tady jich spotřebávám 6. Jo, takže těch konstrukčních částí level 2 tady budu jich mít nastakovaný nějaký, ale nebudu na to stavět už další sklad. To potom, až tohle rozeberem, tak to stejně celý budu předělávat. No, když máme loď, tak se tabulátorem můžeme přepnout na mapu. A tady vidíte vlastně na pravý straně, kde se ta loď nachází, jakou má posádku, kolik má paliva, respektive kolik na to palivo může ujet a případně co má za kargo. Každá ta lokace, když kliknu třeba tady na ten otazníček, tak vidíte, že je 195 km od našeho ostrova. Vzhledem k tomu, že já mám palivo na 2000 km, tak mám dostatečnou rezervu. Takže můžu kliknout na Explore. Tím ta loď tam vyjede. Jo, vidíte, že i tady, když se přepnu zpátky, že vlastně odrazila od toho přístavu a vydala se někam pryč. Zároveň ještě jako je tady nějaká bouřka, ale jo, loď prostě odplula. A v momentě, kdy zmizí z mapy, tady z téhleté, tak na téhleté mapě se začne hýbat a vydá se do té lokace, kam jsme ji poslali.
Jo, vidíte, už se hýbe. Tady vidíte, že cestuje do lokace 2, jo, protože každá ta lokace má svoje nějaké číslo. Není to tady nikde zobrazený, ale jako interně je to zobrazený pak tady. Vidíte, kolik ještě zbývá a za jak dlouho tam dorazí, jo, že za nějakých jako 18, teď jsou 16 herních dní. No, takže necháme loď lodí, oni se o sebe námořníci určitě rádi postarají. A pojďme se podívat, co máme dál ve výzkumech. Protože tím, že máme možnost vyrábět tyhle ty, řekněme, žlutý konstrukční díly, tak se nám odemčela možnost vyrábět dalších spoustu věcí. Asi první věc, co bych odemčel, jsou pásy. A nebo tady jako podzemní pumpu. Respektive pumpu podzemní vody. Jo, budem zkoumat pumpu podzemní vody. Ať nemusíme být tolik závislí na dešti. Potom bychom mohli odemčít zavlažované farmy. A potom teda třeba ty pásy. No, zároveň potom, když máme pásy, tak jsou tady potom balancery, jo, které jsou hodně dobrý, hlavně třeba pro tekutiny. Tady vidíte zase 4 typy podle toho, co chcete balancovat. To už jsem říkal minule, že máme 4 typy jak kdyby věcí. A tím pádem budeme mít balancery. A potom je to víceméně jedno, můžeme tady udělat rotaci na polích. Pak třeba palivovou stanici. Tady je lepší recept na výrobu cihel. Tady vidíte, že spotřebuje méně cementu, ale potřebuje už písek. Taky potřebujeme mnohem víc toho jak kdyby výplňového materiálu, buď štěrku nebo tadyhle té strusky rozdrcené. Zároveň se teda naučíme, že když pomeleme štěrk, tak z něho dostaneme písek, to se taky může hodit. No a jinak to zatím necháme asi takhle. Teoreticky bychom se mohli naučit dělat tady ty retaining wally, ale a zatím to necháme tak, ono to něco zkoumá. Tak, naše loď, vidíte, že teď už nemá žádné příkazy, ale tady nám vyskočilo, že prozkoumala lokaci. Našla tam 23 lidí, takže ty se k nám přidají. Proto je hodně dobrý mít nějaký jako volný místa, protože když ta loď takhle zkoumá, tak vám vozí lidi a potom, když nemáte místo, tak oni jsou bezdomovci. Nejenom, že nepracují, navíc ještě spotřebovávají jídlo a ještě jsou jako nešťastní, že nemají kde bydlet. Jo. Takže je to takový neúplně dobrý. Zároveň co tak nám našli nějakou gumu, měď a nějaké vehicle party. A vidíte, je tady modrá fajfka, což znamená lokace prozkoumaná, nic jiného tam není. No, vzhledem k tomu, že máme ještě palivo, tak můžeme se posunout o lokaci dál. Nemusíte se po každé vracet. No, teda, když zkoumáte nějaké vzdálenější jako místa, tak pak vám většinou nevystačí to palivo, ale když jezdíte někde jenom okolo, tak nemusíte po každé se vracet domů. Můžete jezdit z místa na místo, než vám dojde právě palivo. Respektive ta hra je dost chytrá na to, aby si hlídala to, že vám to palivo nedojde. Jo, že vás nenechá jet někam, odkud už byste se nedokázali vrátit. Aspoň, že tak, jo, že potom nemusíte nějak jako vymýšlet nějakou záchranou operaci nebo něco takového. No, a co mi tady? Jakože potřeboval trošku rozjet, jenom teda se mi nechce rozjíždět, když tady nemám naplánovaný, jak by se tady vlezly ty slévárny, když to bychom mohli vymyslet. Vymyslíme to tady někde a pak to jenom budeme jako pak to posuneme, až tohle doděláme, tak sem. Jo, naštěstí je tady to cut, takže to můžete prostě vzít, označit. Ideálně, samozřejmě, když to nemáte postavený, že? Označit a posunout. No, někde tady. A ono je jedno, jak to otočíme. No, začneme od spodu. Tady bych si chtěl nechat aspoň tak dvě políčka volného. Protože ono tady, když budu stavět tu rafinérii, tak ono se to bez tak protáhne a zabere to mnohem víc místa, než jako plánuju. Takže někde tady bych začal dělat
první level, řekněme tady nějaké té železárny, kdy tady bude železo, což znamená, že mě stačí pec a potom tady ten metal caster, který nacpu co nejblíž k tomu, jenom abych ušetřil místo. Ten druhý flipnu, aby měli výstupy tady a tady. No, teď co se týče tohodle, tak tady budu dělat železo, ať už ze skrepu nebo potom z natěžené rudy. Nevýhodná trošku té výroby z rudy je, že z toho vzniká právě ta struska, kterou potom musíte někam jako lifrovat. Jo, takže to pak pořešíme taky. Ha, teď se naše loď dostala do boje. Vidíte, že tohle je naše loď, která absolutně nemá žádný jako zbraně. A tady narazila na loď, která má jeden kanon, který má dostřel 15 km a dělá 26 poškození. A vidíte, že tady na mapě je to označeno touhletou červenou lepčičkou. Vidíte, že naleze nepřítel, jedna loď s nějakým bitevním skóre 100. No, naše loď se chytře stáhne, já ji teda pošlu, aby jela domů. A bohužel zatím nemáme možnost si ty polička prozkoumat jinak, než na ně opravdu dojedeme. A tím, že nemáme žádný zbraně, tak ta naše loď aspoň se okamžitě stáhne. Takže nedostane žádné poškození. Kdybychom měli zbraně a ta loď se jako nestáhla a bojovala a byl by ten nepřítel mnohem silnější, tak vždycky ta loď by se vám vrátila dost poškozená a ono to pak stojí hromadu surovin. Tak, nicméně, tady budeme dělat železo. Jo. To je celkem jednoduchý, to už známe. Pec, roztavené železo, odlijeme železné pláty, máme železo. No, co se týče mědi, tak ten základ je stejný. Zase si tady necháme kolik. 1, 2, 3, 4, 5. Řekněme 6 políček. A to by mohlo stačit. A když říkám, že by to mohlo stačit, tak to bude určitě málo. No, co se týče mědi, tak tam je ten postup hodně podobný. Prostě vezmete měď, rozstavíte, pošlete tady do metal castru a z toho vám vypadnou nečisté měděné pláty. Ty potom musíte prohnat tadyhle elektrolýzou a z nich teprv vám vypadnou, řekněme, jako hotové pláty. Teď jenom otázka, jak to chci orientovat. Asi takhle. Jo, takže tady už potřebujete obudovu navíc a ještě k tomu ze 24 nečistých měděných plátů a vody uděláte jenom 19,5 jako normální mědi, kterou už potom potřebujete na ty recepty dál. Jo, potom můžete odemčit lepší recept, kde místo vody používáte kyselinu, tam už je to pak 24:24, ale to nám ještě chvilku bude trvat. No a co se týče oceli, kterou budeme jako zatím ještě ne, ale časem potřebovat taky, a velice rád bych ji sem navedl, jako dal k téhleté továrně taky, tak ona bude zabírat plus minus stejně jako ta měď. Takže já si tu měď jenom skopíruju. Zase tady necháme 4, 5, 6 a tady potom budeme vyrábět ocel. No a to je to, co jsem říkal minule, že když si necháte místo, tak stejně vám to pak nevyjde. Takže omlouvám se, že jsem tohle stavěl. Zrušíme to. Necháme to zbourat a posuneme to někam o trošku výš sem. Tak. Jo, možná nebude až tady, jo, spíš to bude narvaný, ta první řada někde tady, jak jsou ty skladiště trošku vodních, jo, takže uvidíme, jo, že těch pecí bych tady chtěl mít třeba 3 na každý, možná něco takového, jo, ale to uvidíme, kam to vyjde až jako na tu pravou stranu. Tohle jsem si chtěl rozvrhnout jenom výškově, jo, protože tím pádem vím, že pokud tady budu chtít dělat tady, řekněme, cement, tak vím, že tady mám dát 1, 2, 3, 4, 5, 6, takhle třeba. A výškově cement potom dát někam třeba až sem. Jo, stejně tak potom tady ten mixér na ten beton,
a na výrobu těch samostatných, no, samotných cihel. Tak. Nějak takhle bychom to mohli dát. Tady necháme třeba 5 políček mezi nima. Tady potom přijde i nějaký ten crusher. Jo, zase tenhle ten rotační, tato rotační pec, řekněme. Aby se nám sem vlezl i ten drtič. Takhle nějak. Jo, takže tady, teď už je to asi naplánovaný líp. A bude to takhle. No, loď nám přijela. Vidíte, že nemůže se vyložit, protože přístav je plnej. To je taky trošku nevýhoda, že ze začátku ten přístav je fakt přeplněný. Jediný co, tak teda lidi vyskákali, už je tady máme mezi dělníkama. Posádka vám tady zůstává, pokud ji neuvolníte. Vidíte, že jsme trošku poškození, nevím, kde jsme sebrali nějaké poškození. Ale tak to je 11 železa, to je v pohodě. Zatím. A můžeme. No zatím asi nemůžeme nic, ale... A i když můžeme začít plánovat tady nějakou oblast, kde budeme vyrábět. Že tady je trošku problém, že tady už je ta uhelná, to uhelný ložisko. Takže tam zase do toho nechci moc zasahovat. Tak tohle bylo rychlý. Loď opravena. Ale budeme to muset nějak vymyslet. No, teď jenom zabrousíme trošku do výzkumu. Jo, vidíme, že vlastně máme tady ty základní konstrukční díly, ty bílý. Potom jsou tady konstrukční díly žlutý, to je level 2. A když se podíváme trošku do budoucna, tak tady jsou červený, což je level 3. A pak ještě o kus dál. Tak tady jsou fialový, což je level 4. Jo, a teď se podívejte, jak jdou ty recepty po sobě. Jo, tohle je pro stejnou výrobnu, což je až nějaká jako robotická montovna, něco takovýho. Jo, takže něco až hodně jako endgameovýho vlastně. On endgame je jako tady a my jsme tady. Tak, ale ty recepty jdou tak, že pokud bychom to měli vždycky po jedné výrobně, tak v první výrobně vyrobíme 48 bílých. Ze 48 bílých a něčeho vyrobíme 24 žlutých. Z 24 žlutých a něčeho vyrobíme 12 červených. A ze 4 červených, takže tady je změna, tady potřebujeme mít jako těch výroben víc, pokud bychom chtěli pokrývat tohleto, vyrobíme 2 fialové. Jo, i když myslím si, že někde tady je lepší assembly, kde z šesti červených děláme 3, takže tady potom vlastně jedna robotická vyrábějící červené uživí 2 ty jako lepší robotické, co vyrábí fialové. Ale ten pattern je jasný, jo, že pokud my budeme chtít vyrábět, řekněme, tady 6 fialových, teď vyrábíme 6 bílých, jo, za časovou jednotku, za měsíc. Tak pokud budeme chtít mít 6 fialových, tak potřebujeme vyrábět 48 bílých, na což potřebujeme 48 dřeva, 48 cihel, 36 železa. No jo, jenže my do budoucna nebudeme potřebovat jenom ty nejlepší, budeme potřebovat všechny. Takže já si myslím, že co je rozumný udělat, tak mít jednu lineu, která bude vyrábět čistě jenom jako materiály pro ten další level a další lineu, která bude vyrábět o level míň, ale jak kdyby navíc. Jo, ukážu to asi konkrétně, jo, že budu chtít, jo, tady bude výrobna, jo, a tahle bude vyrábět bílý. Jo, na to máme recept. Tahle z bílých, ze všech, co se tady vyrobí, vyrobí žlutý. Tahle ze všech žlutých, co se tady vyrobí, vyrobí červený. A tahle z červených vyrobí fialový. No a zároveň budu chtít mít o jednu navíc, abych nejenom, že spotřeboval všechny červený, abych vyráběl fialový, ale zároveň, abych měl nějaký, co bude vyrábět i samotný červený. Takže zase potřebuji před to dát ty dva levely výroben. No a to samý se žlutýma.
Chci, abych měl výrobnu navíc, která bude vyrábět čistě žlutý na sklad. No ale přeto musím dát výrobnu bílých. A to samé s bílýma. Takže mi to vyjde do takovéhle kaskády, kdy budu mít 4 fabriky, co vyrábí bílé, 3 fabriky žluté, 2 fabriky červené a jako jednu fabriku, ono reálně budu potřebovat 2, ale tak když bychom vždycky brali to, že to dělá tu polovinu, tak další fabriku, která bude dělat čistě jenom fialový. Potom z fialových se nic dalšího nedělá, takže to nepotřebuju rozšiřovat. Jo, takže jenom takováhle myšlenka, jo, samozřejmě co bych mohl, tak to nechat jenom v té jedné lajně a brát to tak, že když budu stavět něco z fialových, tak budu odbírat fialový a celá ta lajna bude pracovat na výrobu fialových a až v momentě, kdy se bude naplní sklad s fialovýma, tak teprve se bude naplňovat sklad červených a pak naplňovat sklad prostě žlutých a pak až naplňovat sklad bílých, kdybych s tama odebíral. To je druhá možnost, jak to udělat. Jo, jenom mi přijde, že tady to takhle udělat je potom do budoucna trošku lepší, protože toho vyrábíte vlastně všechno naráz a když stavíte něco většího, tak to tolik nezdržuje. No, takže v tomhle smyslu si zkusím tady naplánovat nějaký ten řetězec, jenom to nebude asi úplně lehký to naplánovat hned jako z fleku. Ale budu vycházet z toho, že tady někde budu mít skladiště. Mimochodem tady to skladiště s těma slabama, s těma cihlama, bych chtěl mít až někde tady. Takže řekněme, v tom sloupci jsem to měl dobře. Jo, takže skladiště teoreticky ho můžeme posunout až sem k téhleté hranici. Tady jenom, co se mi osvědčilo, tak si tam zrovna dává ten produkt, aby člověk věděl, co tam chtěl dát. Jo, tyhle dvě skladiště můžeme zrušit, vidíte, že to nic nedělá, ale ono to nastavilo vlastně na empty, takže oni teď prioritizují odebírat věci z tohohle skladiště, stejně tak tady. Tady vedle toho dáme skladiště na dřevo, ono to není jako, že bych někde vyráběl dřevo, ale je to o tom, že tady potom těžař doveze dřevo a pásem to půjde dál do té, řekněme, výrobny. Jo, takže to je tahle věc. Zároveň co, tak někde od tady má nám půjde železo. Takže tady bychom si mohli postavit potom další skladiště na železo, ocel a měď, protože tyhle věci tady kolem, řekněme, pojedou na nějakých pásech, takže to tady jenom svedeme přes nějaký balancér. No a to balancování si ukážeme samozřejmě později. Máme vyzkoumanou pumpu. Jo, vidíte, že už stojí 30 žlutých dílů. Jo, počkám, až tohle rozeberou. Respektive pumpy si můžeme naplánovat. No, tady budou farmy. Což bychom, no, jako, ano, fáze plánování. Což bych chtěl, abych tady měl farmy. Přemýšlím, jak to dát, aby to bylo trošku rozumný. No, necháme mezi tím vždycky dvě políčka mezeru. Takže nějak takhle. Teď je stavět nebudu, teď ještě nepotřebuji, ale jenom abych věděl, že tady chci mít farmy. Takže potom pumpy na vodu bych mohl mít někde tady třeba tady. Ono je jedno, kam je v rámci toho, řekněme, ložiska jako dáte. Jo, jediný co, tak musí být prostě na tom ložisku daný. Jo, a potom, když na to kliknete, tak tady vidíte vlastně, kolik v tom ložisku máte vody. Jo, já mám oskoušený, když jsou tam 3 pumpy a jedou naplno, tak to ložisko tak nějak plus minus jako stačí déš doplňovat. Pokud jsou tam 4 pumpy, tak jako nesmí už jet úplně naplno, jinak to ložisko spíš jako časem vycucají. No, to se pak dá řešit nějakým jako pauzováním, nebo mít tady 4 pumpy a 4 pumpy tady v tom druhém ložisku a podle toho, který má víc vody, tak tam ty pumpy pouštět a tam je zase vypínat. Dá se s tím jako různě naložit. Tak to nejsem si jistý, jestli s tadyma zrovna to dřevo odvezou všechno. Spíš bych řekl, že ne, protože on samozřejmě tady těžaři se činí.
a navezou ten sklad plný dřív, než tenhle oni vyprázdní. Zrovna tenhle bych potřeboval zrušit. Jo. Tady nejde kliknout zase za Unity, že by to automaticky přehodil do jiného skladu. Což je trošku škoda. No a tady teda bych chtěl mít sklad na ocel, železo a měď, respektive měď a železo. To bude tady z téhleté části. Jo, je to jenom proto, proč to chci mít ve skladech, tak pokud někde to budu potřebovat mimo ten výrobní řetězec, tak aby mohl přijet nákladák ke skladu, nabrat si kolik potřebuje a zase odjet. Jo, že třeba ty cihly jsou potřeba na stavbu tady těchto ramp. Plus konstrukční části, samozřejmě. Jo, tadyhle dřevo, tak dobře, to není potřeba úplně na konstrukci, ale to je proto zase, aby tam ty nákladňáky mohly jezdit a házet to do skladu a pak pásem to jelo dál. No, měď se hodí v momentě, kdy něco stavíte, a teď nejsem jistý, co. Ale to je jedno, prostě vím, že za měď se taky něco staví, vím, že za ocel se něco staví, minimálně se za to opravuje třeba loď, pokročilejších fázích, až máte pokročilejší jako systémy na té lodi, které se staví právě z oceli. Jo, a železo, tak to potřebujeme na opravu lodi teď. Jo, případně, když bychom chtěli vytvářet tady ten exkavátor, tak ten chce taky železo. No, nicméně, tady nám teda pojede železo, cihly, měď, jo, všechno tohle na pásech nám pojede někde tadyma. Mezi tím skladem a mezi tímhletím. Výhodou je, že to můžeme mít vrstvený, takže nemusí to jet všechno po zemi, můžeme to dát do různých výšek, jo, v jedné výšce můžou jet cihly, nad tím může jet měď, nad tím může jít třeba ocel. Zase, až budeme mít pásy, tak se ukážeme spíš prakticky. No a tady zatím bychom mohli teda tvořit nějaké ty konstrukční součástky. A nebo možná začneme tím, a teď je otázka, jak to ale skládat, možná takhle vrstveně, jo, že tady vlastně budou pásy s materiálama, tady z nich bude odbočka a tady se z toho bude něco vyrábět. Jo, třeba tady bych z toho vyráběl mechanické části. A když budu potřebovat víc mechanických částí, tak vedle postavím další fabriku. Jo, když jich zase bude málo, tak vedle postavím další fabriku. Jo, a budu to jenom připojovat jak kdyby pásem a tady zase odvádět pásem na tu levou stranu. No, a druhá věc, co? Tak abych to byl schopný zase někam skladovat, tak si tady postavím skladiště. Jo, tady vynechám jednu mezeru, tady bez tak vymyslím časem, co tam bude. Jo, a tady budu chtít mít mechanické části. Zase proč? No, protože se určitě stane, že budu na něco potřebovat. Jo, na vylepšení lodi třeba. No, další level, nebo další jako tady místo, jo, co je dobrý, tak se tam nechávat hodně místa, tak budou elektrické součástky. Jo, není dobrý to lepit úplně takhle na sebe. Zvlášť u věcí, které potřebují víc věcí, než jenom jednu. No, protože abyste udělali jako, no, až budeme mít pás, jak se ukážeme. No, tady budu chtít dělat elektronické součástky, guma plus měď. Zase měď pojede tady má, eventuálně ještě tady asi bude druhá lajna nějakých pásů, které budou přinvážet suroviny. Tak teoreticky potom namotám třeba měď, teda ne měď, ale gumu, která se bude vyrábět samozřejmě v rafinérii. Jo, takže jestli to pojede od tadyma, anebo od tadyma, jako jestli zleva nebo zprava, to už je pak jedno. No, zase tady dáme na to nějaký to skladiště, kdyby to mohlo vyjít nějak takhle. Zase tohle nebudu potřebovat zatím. Jo, a takhle bych jako pokračoval dál a dál. Akorát tady zase narazím na to, že tady mám tu těžební věž, takže tu možná přesunu spíš někam sem. Ale to je zase ten nejmenší problém. No a teď, když už máme mechanické části, máme elektronické části, tak bych mohl sem postavit
tady maintenance depot, protože to právě využívá mechanický a elektronický část, součástky. No, teoreticky, když bych byl šikovný, tak ho narvu sem a zavedu to tam nějak šikovně taky. Jo, to bych mohl udělat. Tady dáme maintenance depot, jo, což my máme už jedno tady, ale to pak zboříme, tam bude železárna. Jo, takže krom toho, že to půjde sem, tak to zavedeme nějak pásem ještě sem zpátky asi. No. Takže máme tohle. Co dál budeme chtít vyrábět, když se podíváme na ty recepty. Když na to najedete, tak vidíte vlastně recepty, co ta budova zatím umí. Nejsou to všechny, můžou být některé ještě zamčené. Jo, ale mimochodem vidíte, že ta manuální dokáže dělat 6 za sekundu. No, 6 datů za ten měsíc. Jo, s nákladama 4,5, 6, 6. Tadle umí dělat dvojnásobek, ale taky to má dvojnásobnou cenu v materiálech. Takže vy si vlastně nepomůžete, že byste potřebovali menší výrobu těch primárních surovin, ale jediný co, tak jedna fabrika vám vyrobí dvakrát tolik. Takže jenom ušetříte čas. Plus teda tohle potřebuje 4 zaměstnance, tohle potřebuje 6. Takže řekněme, že ušetříte nějaké zaměstnance, ale už to potřebuje elektřinu, už to potřebuje maintenance. Zase je to nějaký balancování, kolik toho vyrobíte. Na druhou stranu, když máte postavenou spíš, tuhletu manuální, tak ji můžete za cenu nějakých elektrických součástek a žlutých konstrukčních dílů, tak ji můžete upgradenout a mít z toho tu elektrickou assembly. Jo, takže není problém, když nemusíte to bourat a stavět znova, můžete to jednoduše jedním klikem upgradenout. No. Možná by to chtělo dělat i jako vehicle party. Otázka, jestli to dělat tady, no. Takže já vím, že pak tam jsou ještě vylepšený vehicle party a ještě jednou vylepšený, že by to tady zabralo zase 3 levely. To už bychom byli někde jako ono to bude dlouhý tady tímhletím způsobem, ale no, uvidíme. Ale tohle si skopírujeme, protože co můžete, tak když uděláte kopii, tak to hodit takhle přes sebe a mít tam ten rozestup stejný, aniž byste museli řešit, kolik je to políček nebo takhle. No a tady budeme vyrábět teda bílý konstrukční součástky. A zase uděláme si tady na ně skladiště. Tentokrát to vyjde jak, a tentokrát to zase vychází takhle. A z bílých konstrukčních součástek tady o level dál budeme dělat žlutý. Tady už to nevychází o políčko, ale nevadí, tak to trošku dáme zpět. No, takže tady budou žlutý konstrukční součástky, tady budou bílý konstrukční součástky, tady budou elektronické součástky, tady jsou mechanické, dřevo, tohle. A tady bude, řekněme, do budoucna ocel, takže tu nemůžu přiřadit. Samozřejmě pokud na ní nemám teď recept. No, tady bude nějaká, řekněme, měď. A tohle bych potřeboval zbourat, jenom prostě potřebuji se zbavit toho dřeva. Což bude možná trošku problém. No, takže tohle je můj plán, jak to udělat. Nejsem si 100% jistý, jestli to je dobrý plán nebo ne. Ale uvidíme. No teď hlavně, co bych potřeboval, tak vyrobit nějaký tady součástky, abych si udělal víc pick-upů, protože což vlastně můžeme, když tady zakážeme tenhle ten recept a spustíme tenhle ten recept, nebo můžeme teoreticky nechat běžet oba dva a nastavit jim, jo, pokud je ten recept nahoře, tak má prioritu, jo, takže můžeme přehodit prioritu, aby nejdřív dělali mechanické součástky, pak až teprv třeba ty vehicle party. Jo, takhle, když to máte zásobovaný, řekněme, nákladňákama, tak to není problém tam mít víc různorodých receptů. Oni si s tím nějak jako poradí. Ale pokud máte pásy, tak vám to dělá zbytečné komplikace. A je lepší mít na jeden produkt opravdu jednu fabriku. No. Já zase asi nechám chvíli tu hru běžet mimo záznam. Nebudu plánovat nic dalšího.
Možná tohle zkusím. A já to stavět nebudu, protože já si fakt nejsem jistý, jestli to takhle vyjde nebo ne. Což je samozřejmě špatný. Ale počkám, až budu mít vynalezený, když se tady vrátím zpátky, přeskroluju to celý. No, tak dovynaleznu tady ty zavlažovací, no, zavlažené farmy. A farmy se zavlažováním, možná nejlepší. A potom se mi budou zkoumat tadyhle conveyor belty, takže budeme mít konečně pásy na zboží a na sypký materiály, které nám zatím chyběly. Takže až budu mít tohle vyzkoumaný, tak zapnu nahrávání, uděláme epizodu 4 a budeme plánovat, jak to tady všechno prodrátovat vůči sobě, aby to nějak fungovalo. Takže se zatím mějte, užívejte si života. Já doufám, že se vám tahle série zatím líbí. Pokud jo, tak samozřejmě můžete lajkovat. Pokud ne, tak dislajkovat. Případně napište nějaký komentář. Jo, ideálně nějakou třeba kritiku, co se vám nelíbí, co byste chtěli do budoucna změnit. Byť asi v této sérii, no, víte, jak to mám s předtáčením videí. Že mám ve zvyku natočit třeba 10 videí během víkendu a potom to postupně vydávat. Takže pokud budou nějaký námitky, něco se vám nelíbí, tak je možný, že se to změní, ale třeba až za strašně dlouho. No, takže tak. Mějte se fajn, užívejte si života a u dalšího dílu se uvidíme. Nazdar.